Takže vítejte u třetího partu naší EEG, první série. Takže tento díl vyjde zhruba, to nemusím říkat, to už dávno totiž budete vidět. Takže chtěl bych vám říct, že jsem strašně rád, že na můj první part má tolik úspěchu a chtěl bych vám říct, že doufám, že se vám bude líbit i třetí part, i druhý part, i zbytek do 16 partů do první série. Nebo možná víc, protože jste mě s lajkama potěšili a taky s odběrem za 2 dny. Takže bych rád poděkoval martasaku.cz, který mi dal like a odběr, a ještě bych chtěl poděkovat někomu neznámému, kdo mi dal like. Doufám, že se budete jen dívat na naše videa, na mé videa, a doufám, že se vám bude líbit druhý díl, protože bude mít lepší HD kvalitu. Tak, to by bylo k začátku, teď jdem makat. Nandeme si luk. Vezmeme si luk. Přestanem psat kapslokem. Tak. Protože tady jsou ovce, tak zabijeme nějaké ty ovce. Díky. Tak. Postavíme si tady malinký vlněný dům. Co na to budeme potřebovat? Vlnu. To je zásada. Dáme se do stavění do Bčku. A sorry za to, že jsem musel zrušit ten svět. Je mi to fakt moc líto. Ale to už je minulost. Nadem si dveře a nějaký ty schody. Nejlepší jsou kameny. Takže a dáme si do stavění vlněného domečku. Vlněný domeček bude ve skutečnosti jenom obyčejný domeček. Tady ne. Kráme jeden. Taky neotvírej pořád dveře. Musí mít blíž, protože tady se to jinak nejde. Tak. To bychom měli vyřešeno s tím krámem. Teďka jdem stavit schody. Chceme. Tak, právě to běží asi 3 minuty a půl a zatím jsme moc vlněného baráčku nepostavili. Takže jdeme makat. Vlněný baráček bude malý baráček. Já jsem začátečník. Jo, kdyby si nějaký trouba myslel, že jsem holka, tak na to zapomeňte. Já jsem normální kluk, který jenom ve videu mluví jako mimino. Jo. Takže už máme jasno, co si o mě nemáte myslet. Dělám otvor pro okno. Tenhle domeček dostavíme asi v 5. partu. A ještě bych chtěl oslavit 320 odběratelů Gogamen TV. To je takový borec, který ho asi neznáte. Doporučuji vám ještě Nyanket. To je taky dobrá. To je dobré video. Příští video tak bude v kombinaci s písničkou Nyanket. Takže se těšte. Aspoň zjistíte, co ta Nyanket je.
Kámen jde létat. Videa budou trvat přibližně 10 minut. Tamhle vidím velké moře a písečnou vesnici. Tady máme štěstí jak prase. Písečná vesnice z Pískovce. Tady mají nějaký lodičky asi. Já jsem to našel poprvé, písečnou vesnici. Já jinak nalezl jenom kameny. Mám strašný štěstí. Ty vogo, ale pole tady mají normálně úplně... Tak, tyhle domky mám ze všeho nejraději. To jsou kovárny. A tam mají strašně dobrý věci. Se divím, že se to udrží v tom Pískovci. Tady by měl být za tímto truhlu. Ano. Tak, jak jsem předpokládal. Železný ignoty, no dám. Tady asi rádi sází stromečky, žerou, ale ani moc ne. Železný klumpáče jim tedy nechám. Děkuju. Strašně moc děkuju. Písečné schody. To je poprvé, co jsem našel písečnou vesnici. A přálo mi dům. Takže. Tady mají nějaký jakýsi. Bude noc. Bych vám chtěl ukázat ještě takové doly. A naleznout svůj písečný baráček. Tady něco je. A je to ono. Tady budu často zabíjet ovečky v tomhle rovnou ráji. A zhruba za minutku a půl budeme muset končit, protože víc ten náš foťák nevydrží. A tak bych vám chtěl popřát, ať se vám mé videa i nadále líbí. A tenhle domeček si budeme vylepšovat. Tohle bude LSD. Ne, MSD. Minecraftská smíšená domácnost. To by nebylo špatné jméno. Tak jo. Co to je? V tvém mozku to není zrovna nejlepší obludo. Nebroň se, jsi kamoš. Takže, to by bylo všechno, co bych řekl k tomuto třetímu partu. Ve čtvrtém uspořádáme velkou party na ty odběratele a v pátém si postavíme něco pořádného. Nebudeme si tady moc loudat jenom s nějakým vodopádkem senů. Já musím každou chvíli končit, takže ať se vám vede v Minecraftu, taky ať naleznete nějakou písečnou vesnici, jako teď já, zrovna na kopcích, co se mi povedlo, teda po druhé, na kopcích už jsem je našel jednou taky. Bych vám šel ukázat doly, ale zítra se půjdeme kouknout do dolů. Takže chtěl bych se s vámi rozloučit. Ahoj a doufám, že tahle HD kvalita vydrží i do konce 16 dílů a do konce první série. Já vím, že mi nerozumíte, ale no což. A čus bus!